Knírač velký je krásné a na první pohled velmi zajímavé plemeno. My si o něm teď něco řekneme. Největší ze všech kníračů má v koutku okolo 65 cm a dosahuje váhy až 45 kg. Řadí se tedy mezi velká plemena. Jeho hlava je protáhlá, nachází se na ní černé, kulaté a lehce vypouklé oči, které naznačují jeho živý temperament. Za nimi se nachází vysoko nasazené uši, jejich škupidování je u nás zakázáno. Krk je štíhlý, působí dlouhým dojmem a přichází do dobře osvaleného a podseditého těla s hlubokým hrudníkem. Na nohou psa je taktéž dobře vyvinuté svalstvo. Ocas, který u nás taktéž nesmí být kupírován, je pak nošen šablovitě nahoru. Srst je velmi hrubá, drsná a drátěná s podsadou, jinak je ale přilehlá a až na nohy a obličej krátká. Tolerovány jsou barvy od šedé po černou, u všech zbarvení by však i maska měla být černá. Velký knírač je prakticky všestranný pes, který obstojí jak v roli hlídače, tak v roli rodinného společníka. Jeho energický temperament ale vyžaduje velkou dávku zaměstnanosti. Zkrátka je to pes, který potřebuje neustále nové činnosti, výzvy a jakousi rozmanitost ve svém životě, kterou může nalézt například ve psích sportech a pestrých procházkách. Tito psy bývají dobromyslní, laskaví a velice oddaní svému pánovi. Vyžaduje-li to ale situace, dokáží rázně zakročit a rozhodně si nenechají nic jen tak líbit. Mají rádi děti a jiná zvířata jim nevadí. Občas jsou ale pozorovány případy, kdy se psy chovají trošku ostřeji k jiným psům stejného pohlaví. Prioritou pro velkého knírače je pohyb, který by jeho budoucí majitelé neměli vůbec podceňovat. I když ho lze naučit životu ve městě, nejlépe mu bude v domě s velkou zahradou a častými procházkami. Tento pes není velký samotář, proto může působit sklesle až destruktivně, pokud ho budete dlouho odlučovat od svého majitele, anebo pokud mu nebude věnována dostatečná pozornost. Výchova by se také neměla podcenit a pro jeho tvrdohlavost by se ho měl ujmout spíše zkušený chovatel. Srst velkého knírače vyžaduje poměrně náročnou péči. Měla by se alespoň dvakrát do týdne vyčesávat a zhruba třikrát až čtyřikrát do roka trýmovat. Vousy psa se také snadno ušpiní, proto by se měly po jídle kontrolovat, aby pes nepůsobil zanedbaným dojmem. Dobré je také kontrolovat uši a oči a přijít tak na případný zánět včas. Pro jeho rychlý růst byste jako u jiných velkých plemen měli dbát důraz na kvalitní potravu. Jinak je ale pes poměrně zdravé plemeno, u kterého se samozřejmě mohou objevit některé vrozené nemoci, jako například dysplazie kyčelního kloubu. I když se přesné dokumenty o vzniku velkého knírače nedochovaly, vše naznačuje tomu, že vznikl v 19. století v německém Bavorsku za účelem vytvořit kvalitního hlídače a pracanta. Zaměstnání nejčastěji hledal v řeznictvích a pivovarech. Za světový válek se pes ukázal jako výborný a všestranný služební pes a kromě jeho účasti na frontách se stal jedním z prvních policejních psů. Díky tomu se roku 1925 rozšířil až do Spojených států, kde se v tu dobu ale příliš neuchytil. 4 roky na to se v České republice založil první chovatelský klub velkých kníračů a i když u nás dodneška najdeme více jeho menších bratrů, stává se toto plemeno více a více populární. Dožívá se 13 let, váží okolo 45 kg, v koutku měří okolo 65 cm, řadí se mezi velká plemena, původ má v Německu, vztah k dětem je dobrý, vztah k ostatním zvířatům je dobrý, na výchovu je náročný, na pohyb je náročný a vhodné prostředí je venkov.